Dobrý den, vítám vás na Babeta Cup v Kejtubě. Krásná terénní trať. A náš reprezentant Radek Duda za chvíli přijede, uděláme s ním rozhovor. Že jeho Babeta je prostě neskutečná. 8 let jezdí a vyhrává. Každý závod vyhraje. Ano? A už přijíždí? Ano, je to on. Je to on. Vidíme, že jeho Babetu krásně. Tak co? Řekni nám první jak začátku. Jaké byly vaše začátky? Těžké. Ano, Musel jsem si to donést dom, opravit všechno, karburátor se nám musel vyměnit, turbíny. Jezdíte už 8 let, ale každý Babeta Cup vyhraje. Čím to je? Ty asi tím strojem jako, já si myslím, že to tím strojem a trochu aj rukama jako. Vy jste zkušený závodník, že jo? Ano, já už od malička jezdím, od svých 10 let, jezdím závody, se projížděl vždycky po lůkách Kněždubských. Ano, vidíme, že na tachometru je to 140, můžeme se podívat. 140, prostě je to neuvěřitelná babeta. Co k tomu dodat? Hlavně štěstí na startu, jste první, tak snad vyhrajete. Náďo, děkuji a jedu to nakopnout a připravit se na start. Že před startem na Babeta Cupu vidíme Radka Dudu na první pozici. A je to 3, 2, 1, start! Bylo startováno, Radek Duda na první pozici, krásný start! A jede, krásně jede. Jede krásně! Ano, a dojel do cíle, vyhrál! Radek Duda! Devátý pole position. Nemá k tomu slov. Prostě každý rok je to, obhajujete to. Nevím, čí to je. Já jsem pořád na první pozici, nikdo vás nemohl předjet. Vyhrál jste tak, běžte se radovat. Já vám ukážu pár triků, jako které jsem prováděl tam na trati nazadu, jako, takže vám to ukážu, jako, ale... Tak to byl jeden z triků, jako... Krásný panáček v podání Radka Dudy. Teď vidíte nový trik. Ukážu vám pár bloků. Krásná Babeta bloky, gumovačka. Ale teď druhý post. Je krásně, málem srazil nás. Jak to čert jede. Babeta mu jede jako o život. Krásně vidíme a skočil. Krásně. Vidíte, že Babetu nemůže skrotit, ale jede. Krásný padá. A další, ale krásný skok! Ten skokánek. A jede. Do Turkyně! Dámy a pánové, tu jsme tady ještě neměli. A další skok. A vlastně do Turkyně. To je neuvěřitelné. Ano, krásně. Musím se vás zeptat, jak jste si tyto triky naučil? Sám jsem se jich naučil. Když jsem byl mladý, jak jsem kdysi tak škaredě spadl. Když jsem měl 2 nohy zlomené, ruku. Ale slyšel jsem, že váš děda byl taky dobrý závodník. Na Javě 250, se kterou měl vytuněnou na krosovou motorku a
geniální závadní, akorát, že ta jela 250 se pokazila. A teď musím závodit na babetě, ale... Jak jste mladší, musíte jezdit ten babetaka, potom přestoupíte na pionýrka a potom dopojete tak dál. Tak já chci skončit až na 1000. Ano. Nejlepších 10 závodníků Saúdska, tak to zkusím. Dobře. Tak vítězíme. Na viděnou další rok. Další rok, na skle. Na skle. Další rok ve studiu.